A jsou hráči baseballu jako nějací jiní? Je tam nějaká jinakost a výjimečnost? Já myslím, kdo jsou hráči baseballu? Kdo jsou hráči baseballu? Hráči baseballu celý život bojují s neúspěchem. A myslím si, že ten vlastně proto ten sport jakoby baseball připravuje toho člověka na ten život velice zajímavým způsobem, protože v baseballu, který je extrémně dobře statisticky zpracovaný, se vždycky ví, kdo udělal tu chybu. Když rodič se dívá na fotbal, jo, a vidí svého kluka, tak všichni říkají, kolikrát on se dotkl míče a jak to bylo perfektní a vlastně nikdo nedal ten gól. Jo, všichni si budou pamatovat, kdo tam pustil ten balón mezi nohama, ale v tom baseballu to máte pořád. Pořád čelíte tomu neúspěchu. Jste tam sám na tu hru a když vám to uteče, tak všichni si budou pamatovat, jo, tam ten Pepík, kdyby to chytil, tak jsme vyhráli. A samozřejmě, zvlášť možná pro toho českého člověka, který takhle uvažuje velice často, kdo toto pokazil, tak je to sport, který s tím bojuje a musí to zvládnout. A proto si myslím, že ho připravuje toho člověka jako fakt velice rozumně a velice kvalitně na ten život. No ale vaši hráči baseballu, prostě Draci Brno, to jsou všechno strašně zajímaví lidi, pokud se na ně podíváme lidsky. Za tu kariéru nebo moji historii, co jsou u toho klubu, asi nejvíc hrdej, že vlastně kromě těch titulů to ještě ti kluci dostudovali vysoké školy a mají zaměstnání, které jsou prostě jakoby jsou platnými členy společnosti, aby se tak jako dnes dalo říct. Máme kluka, který je porodník, reprezentant, házel teďka na olympijské kvalifikaci, hasiče, učitele na střední škole prostě a tihle ti borci nejenom, že odvedou tady tuhle práci, tak potom budou na hřiště a tam dobře hrají. Jsou vzorem pro mládežníky, je to prostě, myslím, jeden z našich velkých úspěchů, že tihle kluci hrajou baseball. On baseball vlastně asi patří jakoby k vysokým školám, tento sport celkem. Je to mimochodem taky jedna z mála možností, jak se sportovně dostat do Ameriky. Jako o baseballu se říká, že jsou to nejrychlejší šachy na světě. Jo, to znamená, že šachy to je jakoby poměrně mentálně náročný sport. A jak jsi říkal, tak prostě opravdu jakoby dostat se ze sportem na školu je vlastně sen každého sportovce a Amerika, to jejich, ten jejich systém sportu a školství je perfektně provázaný, takže my už jsme několik hráčů poslali za velice zajímavých podmínek studovat do Ameriky, ale nejenom jakoby studovat s reprezentacema, prostě kluci, kteří jsou šikovní a obětují tomu fakt jakoby hodně svého času a chtějí jakoby dosáhnout té vrcholné úrovně, tak projezdit celý svět, byli na Tajvanu na mistrovství světa, můžu jezdit na univerzitní mistrovství světa, prakticky všechny kategorie od 12-letých, 15-letých, 18-letých se pravidelně účastní prostě evropských turnajů a turnajů světových, takže opravdu s baseballem se dá projezdit celý svět.